Aha. Mika, já to možná stihnu. Stihneš. Dát 30. Jo, možná jo, ale já nemám ještě ten quest, co mi dává ty, že? Asi... Le? Mě se jim nechce se rozdělit, jestli to bude to bar fakt tak normálně nebo nějakým. Já vím, já vím. Prý toto nemůžeme prohrát. Což ale ne. Nemůžeme prohrát, já to si ještě nehrál proti Mikovi, který byl jasný. Ne, Ty to jsem si slabý ještě Yasuo. nehrál se mnou asi. Slabý Yasuo. Nám tady nikdo nemizí. Běž pryč, Uvánek. Co? Fucking idiot. On tam je? Co tady dělá, ty chce? Ne, proč? Bude Wow. ty chceš napídit jasno, Já už nebo tady co? Ne, já tady mám tři on si lidi. chce hrát proti Mekovi takhle. Pojď. On se hraje proti mně, nebo co? Jo. No, on tě chce napídit asi. Jo. Už jí si tam zvedá. Místo mě tě chce nafídit. Kuchni. Nemůžu Ne, fídit. on se bojí, že by se nafídil. To není pravda. On ví, že bych ho nafídila. Dva. On se Oni nebojí, jsou on asi to tři ví. farmy, jo, to je jedno. Já my si jdeme z vůbecky, nebo to je super. Nebo proč na mě hodil Ignite, ale dobře. Stahuj to, stahuj to. Tam On byl šel. jeden. Pojď, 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 pojď. Kurva, já myslím farmu kvůli. Ha. Už rekurva po mně. Po inteligentní místa z té farmy. Bacha, kde na nás pokud? Kde na nás like? Lajte, to je jasný, že budeš zachránit ten mid, aby ses nafídil, ty. Yeah. Ty jsi se ukázala. Jo. Já jdu pryč, nazar. Maku, umřeš. Nemůžu, Ale kdybys mě jo, povolala, ty vole. já ti říkám, že umřeš, tak umřeš prostě. Maku, nelez tam. Ty vole, já chtěl zničit tu barku, ticho. No, Já ale zase ty nelez vole. tam, umřeš, já ti říkám, že No farmu. umřeš. Maku, nechoď tam. Já nikam nelezu. Tak dobře. Ale Mika, máš pomůže za prej mnou. umřít. What the fuck, tam se má jenom 7 farmy. Já jsem to Ale říkala. pojď tam, kde jste mnou? Já jsem to říkala. Já Já jsem jsem říkala, si... že umřeš. Já tam nelez. No ale já jsem říkala, že umřeš. Já jsem říkala, že umřeš, že tam polezeš. Já řekla, že umřeš. Ty ne? Tady? Hm.
Nic radši. Radši nejce. Stejně to loku odinstaluju. Co? Protože je to píčovina, tak to odinstaluju. Ale prosím tě. My honor left a long time ago. Vole, někdo je asi blízko, protože mám lagy, vole, nebo já už fakt nevím. Vážně, myš. S někým i. No, myš. To je úplně běžný, ne? No. Já ne, radši nebudu přemýšlet, to nemá se rozhodovat. No, nepřemýšlím. Zbytečný. No, očividně, no. Koukám, když chceš být dobrý v loku, tak prostě nesmíš přemýšlet. Nebo já nevím, jako. Ano, to je smíš. Minimálně to tak vypadá. Kolik je to má range? Bacha, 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 půjde na nás. Super, že mi dává. Dává tak malý damage. Z. Ej, baku. Ano. Zase. Jdeme v pídi. Bacha, za mnou. Já jsem ho zabil dvakrát ve straně, když se pěknu. Já si nic neudělám, Maku. Maku, umřeš, Maku. Maku, umřeš. Maku, neumírej, prosím. Ne. No, a teď umřu taky. Lol. Tak jak vidíš ho plen, ty vole, tady jsem ne. Já jsem neumřela. Ty jsi to přežila. Jo, on se tam zastavil. On tě nechal. To bude asi tím, jak jsem začala křičet. What? Light se letnou toho křičejí. Kapce. Zde. Light je... Není hlučný dvojka, víš to. Gentleman. Tak jako jo, jestli mě nebudete zabíjet, tak to se to líbí. Ty mě nechce se napídit a pětkrát zabít Pikachu. Tak jo, zabít mě kačová, nebo co? Jo, zabít. Ale voda ty se pětkrát zabít. Maku. To musíš. Nevím, já o tom vím, nemusíš to říkat. Maku. Děláš, jeho bejs. Můj. Ne. Teď to nás vybavte. No, už to vidím. Uvidím. Mako, my tady stýpnem. No já to už je, tady je. Vartu, pojď. A, to jsou zase ti Vardu. Mikaču. Co s tím děláš? Co mi děláš, přesně tak. Umře, ty si hajzo. Mikaču, nech to zabít. Jo. Mikaču. Pikachu. Ne, ty mě nemáš zabíjet, teď mám zabíjet. Ne, ale můj zabíjet, mě ne tebe. Umřem. Teď to bude tebe. Pikachu, ne. Skru. Tak tam to nevyšlo. Trošku, no. To trošku o nás věděl. Tak já myslím, že mu to došlo, no. Tak trošku. Nepatrně. Trošku mě pingnul light. To je dobrý.
To dítko nám nechalo bok. Kam jdeš? To dítko nám nechalo bok, kápeš? Maku, umře. Jo, zase. Maku. Jak se to tornádo zastavilo? Rip Mak. Já tu čekám. Jo, čekáš na smrt, co? Je to nevyhnutelný. Kam jde Mikachu? Jde za drakem. Kde pak si lejte? Jde za drakem. Víčíme pindvarty. Ty mi kníže je drsnej. Já to nestih, sakra. Mika, nechce zabít. Jo, uhoří, uhoří. Mika, stůj. Jde za lightem, nechce pomoct od lightem. Tak já prej chci, no. Lightovi zbyde pouze 200 život. Ale kde je? Aha, ty jsi to psal lighte. Aha. No nic, stejně už light utek. Co tu děláte? O čem to mluví? Vůbec nevím, o čem mluví. Takže budeme chodit jakože radši všichni čtyři, aby nezabili nikoho. To chcete říct. Asi tak. On nás zabije, on odpočítává. Maku, drhej! No pokud nemáte s tím, tak vás určitě zabije. Nebo to, co pravím. Oh shit, Mega. Ten Mak to hodně zachránil. Já ho odhodil klid. Hej, a teď kdyby tam přišel Mikachu. Já mám to, kdyby jsem přišel Mikachu. Který je totálně na druhé straně mapy. Mikachu, zůstaň. Tam no, já teď mi pošlu tady doma. Mikachu, zůstaň. Ne, on utek. Ne, utek. Aha, on je tam. Dajte hit, hitnul jsem tě. Ještě jiný. Hop. Zapte ho, zapte ho. Zap. Podem, kde jsi dal? A věřka. Jo, stun. Jo, můj těl. Odpočítal jsi svůj smrt? Jsi toho zabil, jo. Dajte. Jo. Museli jsme jít čtyři, ale ještě tomu jeden tam byl. Šli jsme na něj byli. Jsem ho stunul ultimátkou. Mi zrovna se odpočítával cooldown, takže jsem rád, že se to... A teď rychle utíkej, protože... Já to zase spát. Já jsem dělal blbě. Já už mám nejtyž. Jsem si dal draka. Počkej, stůj, já tě healu. Ne. A nebo jo, dej mi. Vždyť jsem tě healu, kde? To už? Co tam děláš? Co děláš? Už se vracím, neboj. Jo, Maku, umřeš. Tady? Dobře, lejte, doufám, že už. Maku, umřeš, je za tebou Riven. Já jsem zvědavý. Maku, zpátky, umřeš. Maku, umřeš. Pojď zpátky, nebo umřeš. Maku, umřeš, proč zpátky, to děláš? Jsou tady umřeš. Tam oba dva, můžeš Maku, já jsem to říkala. No, ne, mě se tam chodí, co bych chtěl, že umřeš. Ale já jsem to říkala. Já nevím, radši backovat. A co mi s tím? Maku, já jsem to říkala, že umřeš. Ne, ty to vždycky přivolal. Je. Tak nic no. GG. Proč? Jo, teď už chápu proč. Tak tě vidím, lejte. C
Musíš jít. Jeden za jeden. Kill za kill. Alespoň, že tak. Jeden to... No. Co? Ty za to dostal, ty za to dostal z víc, no. Než, mi, než já za tebe, ale nevím. Vymyslel jsem taktiku, jak my hrajeme. Všichni čtyři. Proti jednomu. Přesně tak, jdeme. A propušujeme mít. Zde kam jdeš, pojď. Pojď jo. To je to taktika. Jo, ta, ta nejprostější taktika. Která no, je nejprostější a nejúčinnější. Oba dva nás jakože děknou a to nepřejmě, ví to o tom. A fakt kdo je negativní. Hej, a... Zrejte! Zrejte! Smrtu zrej! Incoming. Zede pro, prosím pomoct. Tak ne no, tak mi nepomáhej, pohodě zrej, tak to je jedno, že jo. No nic, já utíkám, protože někdo, někdo se šel pryč z midu a šel někam, kam neměl. Jsem to možná já. Ne, bys to ne. Byl to nějaký ten, kdo tu s náma není ve voice. A ty jsi šel za ně. Ultimátka není potřeba. Kaču. No, můžu tě aspoň jednou zabít. No, tak když to zkusit, že? Mám strašně málo těch. No, já jsem to zkoušel, ale ono to nejde, tak pojď sám, až to někdo. Ale Riven se taky se bude, třeba ti to bude, třeba to někde bude. Mám strašně málo miliony. A teď si to dáme naopak, teď půjdu já s někýma dalšíma dvěma a někdo z vás dvou půjde proti nám. Já jdu sem se na farmy. A nebo když budeme moc být dva proti čtyřem, tak ale jako já mám výhodu, já mám určitě povolenou jungle. Zde, mám tam i taky. Jo, pro mě jsem jungle, to je úplně jedno. Tak jo, tak aha. Jdu jungle proti čtyřem. Dej se zabít. Sám. Dej se zabít. No tak už ho zapte, když jste tam tři. Ne, je nás šest, tak je to ještě šestem. Jo, a jde vám tam k Mikachu ještě. Na co? Nejde. Je. Aha, tak on chce radši pušťovat tu retu. Jo. Ne. Ej, na Mikachu. Já jsem to nechtěl sice spustit, ale dejme. Ale já chtěknu. Na Mikachu. Co to je za brouka? Ne, já nechci chytnout, Mika si nezapustil, ale... Ne, a zase můj tíl. Já bych se tě stíhal dohealovat, jenže ty jsi utekla. No však, já jsem nechtěl umřít. A proč... Já jsem nevěděl, že ty jsi nechci dohealovat. A proč všichni ne. Utíkají před mou ultimátku, takže tak skvěl? Tak klik. Je. Já vždycky se pomenu, že mám toho Heralda, tak vždycky chtěl položit Vardu a mám na svou štěřku a on se položí Herald. Já jdu sem. Zase fatmit. Ne, pojď k nám a pučovat. Ne. A ten týpek pojde do midu. Budu se muset rozdělit. Ne. Nechce týkně i se zadušit. Ty to nevíš o tom, že tě light slipí, jo? Jo. A co jako? Cože mě slyší? A to hůř to zní. Takže tam dám. Tou, za náma, Riven. Já nemám manu, Mikachu je tady taky. Ne, Mikachu, to je šikana tohleto, víš to. Mikachu, to je šikana. Mikachu. To prdele, jsem to nevyšel. To musím, já to ještě nemůžu. To je idiot, vyjádřit se k tomu, proč šikanuješ tvojí... Sekretářku. Ano, sekretářku. Já jsem čekal, co z tebe vykladne. Já na to pošlu trestní oznámení. Please, za to. Oši? Zabíjí mě volku. Hej, Oši a holko, pojď. Zabíjí mě volku. Oši a holko, pojďte do midu. Okej, jdu tam. Jak to říkat? Hoši a holko nebo hoši a čvino? To je jedno, říkaj si, co chceš. Jdeme do něj, hej, proč jsi tam vzadu, ty vole, jdeme do něj, do protože
fucking hovno. Ale hovno. Ale hovno, jdeme do něj všichni. Tady nadzvičuješ. Ježiš, mě někdo stunul. No, no. Ano, to byla moje ultina. No, ne, já jsem použil ultinu, svůj stun. No taky, ale já jsem... Já chcem nahodat Erko, protože mě někdo stunul. A stejně, ale to nikdo nezabijete, co? Proč jsem tady jedinej? Já nemám použít Erko, protože mě někdo dal stůl. Já jsem ráda, že je Mikachu mrtvej. Nebona, nemám shield. Kde jsou ten shield? To je jeho spell bych. Dejte, kde jsi to odpil? Jeho spell bych řekl, nebo nějaký item. Já bych typoval... item... On má bleak cleaner. Teda, ale Bepipa má hrozně dobrou farmu. No, teď má. Jsem si na to jel ten první item taky. Na to kolik, na, teda na to kolik má level a tak. Andrzej, jsi řekl mu Stansis. Ne, co mám podpísat, jestli se zabít, můžete zabít. Jdu se. Nemůžu, počkej, pohodě, chápu. Proč vlastně lejte stavíš Black Cleaver, když nemají armor? Proč staví Black Cleaver? I wanna kill you, and I can't kill you, because you are too strong for me. Vole, nebo mi uteče. Jejky kvěčko s multishotem je dobrý a vypadně odsud Mikachu, nebo ti dám další stůl. Mikachu? Znáš, teď mě zkusme ho dát. Jo, jenom já mám jako ultimátku, takže si bych uspočet. Jasně, měj se. Umřeš. Kurva. Umřeš. Mikachu. Mikachu? Já chci hrát s Mikou. Jo, tak pojď. Dáme dva a čtyři. Jo, Miko, dáme spolu, já ti budu říkat, kde jsou a ty mi nebudeš zase zabíjet, okej? Okay? Ne, to jsi dělala minulou hru. No, to mě stejně zabíjel. Šlo by to dát, že by šel Mika, Semi a ten feedback proti mě. Hej, Mika! Pojď to. Čeká, kolik nás je vlastně? Jo, šest. Ej, co to je, kdyby vyšel Mika, Mark a Semi proti... Ne, takhle ne, jsem to chtěl. Já už se ani nepamatuju, na čem jsem přemýšlel. Jestli přežijete, ztrátím ho si. Pojď se, Miko, zapně. Ok, já si jenom nabil si ultimátku. Můžu, kde seš? Můžu, kde seš? Co? Ty bude nekrej z toho! Jdeme všichni na Miku. Co? Už Mika. A co? Ty tu máš dovolen Mika? Jo. Už Mika. Já říkám už Mika, vy spíte pod věží, no díky. Já nechcem pod věží, já se vedle tebe nechci nechci. Já umřu. Nejde. A pojďš po mně, Mikachu. Dobře. Nejde, já se po mně. Ale ty jsi byla u mě. Jo, ten heal mě zachrání. On šel po mně, aby se nehealoval. Ty nemáte vůbec žádný feed, ale to je hrozný. Vůbec ne, ty idiot. Když to dal, ne, když jsem to zkoušel, ale tak to... Až do konce. Zemře, pokud zemře takhle záchodno, tak já zemřu s ním. Já tě zabiju, nechci Mikachu, ale stejně ho zabiju. A? Já jsem Mikachu zabila, že jo? Ne, jo. Já řeči. Tyhle, on mi to ještě vyžere. A já jsem měla takovou radost. On vyžral oba zle. Hej, ale já to říkal ze začátku, že jsem docela vyžírka. Ale tohle jsem ani já nečekal. To jsem neslyšela. A já jsem měla takovou radost, tyhle. Takovou radost. Hej, ale mám strašně málo minionů na feedě. Na to, na hitovaných poslední. To ještě dáte, ne? To ještě otočíte. No, to víš, jo. No. Kdybyste... Tyhle z toho 10 krát ti zabiju, víš, jo. Ani nebudeš vědět, jak. Jo, no, přesně tak. A my taky ne. Řekne sedmička. Já nevím, to je jedno. Vole, proč se to dítě vymluvá na myš? Kdo? Ono se nevymluvá na myš, ono se vymluvá na myš? Na myš. Myš? Myš. A muž?
Já si to máš, kde myš to tady, ten styl jsem tady vůbec mít. Mikachu. Ano. Mikachu, můžeš mi prosím dopřát intim čo tady na boku. Chceš? Počkej, ale tohle je prankne, jak to se jdou. To vidí fér? Co? Tak já odejdu, ať si na to spolu. No počkej, to když přijde. Ten druhý. Počkej, ale to bude trojka. Cože, to byla trojka. Nebude trojka. Žádná trojka nebude. Já říkám, to tak vidím, tak tady odejdu. Já mám matku, to je prostě soukromý. No tak. Ale já to myslím tak jako, aby jsem nechodil, chápeš? Proč si tam jo, takhle. Přišel? Bože, ty nevíš, co to znamená. Proč si tam přišel, Miko? Ne, tak to bude trojka. Maku se tady připravuje na něco, co se ani nestane, já myslím, to je teďka. Jo, uradila. Tam bys na sebe hrdá. Tam bys na sebe hrdá teďka. Hej, ale já vůbec ne... Hej, já vůbec nevím, co mám jít za item, takže jdu normálně random itemy prostě. Co se, co prostě chci. Takže ty teďka ne, ne, ne. Hej, ale pro tebe to platí taky, tyvo. Damage a ability power only. Počkej, on je tady i Mika? Jo. Že mi to zkazil. Mikachu. Ne, že to pak rád. Kdo to zkazil? Nemůžu. Já nechápu, že nás jen dávat 3 směnu 2. Bylo by strašně easy, ne? Ne. Hlavně, hlavně early game, bych tam 4. Víš co, tak já si příští ve tom pomoci se uvidíme. Jo, vím. To je asi jediný counter na týho, na cokoliv to má. Hej, Maku, když jsme šli proti sobě v 1v1, jak se jmenoval ten hrdina, jak jsi prostě si switchoval mezi Rangedem a Mílíčkem? Ano, Pavoučice. Hej. To je Pavoučice. Hej. Židovka. Jo, no to nemůžete prohrát, jak tam sál. Proč bojujete bez mě? Jo, no taky nerozumím. Já rada umírám. Hej, ale Maku, co děláš, když ty jsi ho mohl zabít? Jo, no Maku, seš ale mohl... on má revive, chápeš? No a? Bych tam do té doby přiběhnul, než by se revivil. No nic, děkuji, seberu heal. Tak se střelil. Hej, já se to střelil na tebe a ono... To narazilo do tý věži a zvíru. Ale dobrý, mám malo hrvé. Jo, já jsem to viděla, to bylo všechny takové. Ale lejt se Mikama zabít, lejt se Mikama zabít. Zap Mikachu. Mikač. Mikač. Tak ne no. Mikač. Takový kousek. Nemůžu. Mikač. Aha. Mikač. Chytně Mikachu. Ale kdyby nehrál, já ho mohu zabít. Já tě dám úplně, když jsem na místě, tak možná. Look at my lifesteal. Mám dva lifesteelovací itemy. Hlavně máš ten chcít, kdy je ten chcít, jo. Ty jsi ho netrefil. Ne, on se poslední sekundu odportnul. Tak proč se to úplně to zajít? Proč se to vůbec nepoužil? Já jsem to udělal, ten spol se na ní to máš, ten drafka bude víc nehrát. No. Už zase. Čo? Tak už nás zahapa přestaň spamkillovat. Ne, spamkilluju. Vy furt chodíte pod můj, vy furt chodíte pod můj meč. Jeho to asi baví. Tak už nás zahap. Tak vy furt chodíte pod můj meč, ale to nevím. Tak už nás zahap. Neprodlužuj to. Už se neotočí. Je to prodlužuje, ten fakt je to prodlužuje. Ty to prodlužuje, ještě nás to zabít. Lighter, dokonči to už za něj. Nemáme šanci otočit, tak už nás zabijte. Ne, až do konce. Zemru i ze svojí základnou. Co děláš? Dědu volí žebra. Oh my...